Vlakové nádraží je odtud pouhých 10 minut chůze. Vlakem na hranicích Prahy jste do půl hoďky. Dobrý den, dámy a pánové. Moje jméno je Aleš Musil a rád bych vám představil byt, který má velký potenciál. Byt je velice prosvětlený, jelikož ložnice i obývací pokoj s kuchyní jsou orientovány na jih. Slunce si můžete celý den vychutnat i na prostorném balkóně. Ve špičce vlaky jezdí každou půl hodinu, takže není problém dojíždět do Prahy za prací či studiem. Do centra se dostanete z nedaleké zastávky Jana Nohy a MHD v Benešově je dokonce zdarma. Pro ty, co se rádi procházejí, tak lokalita nabízí několik krásných parků. Například Zámecký park Konopiště. Kdo rád sportuje, potěší ho cyklostezky. Fotbalový i zimní stadion, koupaliště venkovní i krytý bazén, víceúčelové hřiště a golfové hřiště. Nejen děti potěší největší virtuální park ve střední Evropě, který se nachází přímo v Benešově. Autem se dostanete do 30 minut na Slapy, na hrad do Týnce nad Sázavou, anebo do krásného odolí řeky Sázavy. Ideální a strategické místo. Napište mi nebo zavolejte, já vám byt rád ukážu, a sami se přesvědčíte, že je vhodný jak pro vlastní bydlení, tak jako investiční příležitost. Uvidíme se na prohlídce.